Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera ve Fortuna Lize za Baník Ostrava a vítám vás krátce před odvetným utkáním s Barcelonou v Lize mistrů. Máme za sebou první zápas na Nou Campu a teď tedy slavná Barcelona přijede do Ostravy, tak uvidíme, zdali překvapíme, nebo to dopadne podobně jako v prvním zápase naší prohrou. Dáme do toho všechno, Barca ne Barca, musíme se snažit prostě, ať je soupeř jakýkoliv, tak uvidíme. Ještě předtím nás čeká ale další důležitý ligový zápas, protože budeme bojovat s třetí Sigmou Olomouc. Takže důležitý zápas o důležité body, uvidíme jak to zvládneme. A vás tady všechny vítám, zdravím, moc vám děkuji předem za pozornost. Pokud se vám video bude líbit, budu moc rád, pokud byste mu hodili like. A díky moc vám všem. No a pojďme dále. Posunuli jsme se po Barceloně v čase trošičku dále, máme za sebou ligové zápasy se Zbrojovkou a s Teplicemi, byly to výhry 2-0, 1-0, proti Teplicím těsné, no ale nyní už je tedy čas na zápas se Sigmou Olomouc, dva domácí zápasy v řadě za sebou, nejprve v lize, následně v lize mistrů a blíží se nám také repre zápasy, kde máme ale, i když to jsou přáteláky, zajímavé zápasy, československá bitva a potom zápas s Nizozemskem. A myslím, že to bych mohl odehrát, ty minulé jsem odsimuloval, přeskočil, ale tohle jsou myslím zajímavý soupeři, takže uvidím, ještě to promyslím. Tak toto vypadá aktuálně v tabulce, čtyřbodový náskok na druhý Liberec, těsně za nimi tady Olomouc a potom Opava, která se začíná trošku propadat a Plzeň stoupá vzhůru, Sparta je na tom stále bídně, 17. pozice, 6 bodíků pouze, no, ale Zbrojovka, ta je na tom ještě hůř. No a je také čas na divácké tipy a začínáme gólmanem Petersenem, norský borec, který momentálně působí v Anglii, 21 let, takže mladý gólman a s potenciálem růst určitě, solidní reflexy už teď, 84 pěkné, brankářské schopnosti 81, 184 cm, no mohl by porůst, i když v jeho věku už asi moc neporoste, nějakých 190 a výše pro gólmana je samozřejmě lepší, ale může být zase pohyblivější trošku. Takže první tip. No a další tip je Alex Král, kterého netřeba asi nějak představovat. West Ham United, tady aktuálně 24 let, 82 overall a jeho vlastnosti výdrž 92. Velice dobrý výskok, fyzicky na tom také slušně a nemá i špatnou rychlost tedy. Dobré hlavičkování i průnikové přihrávky a 24 let, stále ještě celkem mladý. Takže solidní borec. A cenově je na tom jak? To už je horší, 50 milionů. No a tentokrát se podíváme do Liberce, konkrétně Kamsomara, 28-letý guinejský střední záložník, a který jak vidno umí nastoupit i na stoperu, 68 jeho overall a zde jeho vlastnosti, fyzický kontakt, výdrž, rychlost, síla střely na dobré úrovni a 186 cm a cenově 900 tisíc. No a dneska to uzavřeme u gólmana, začali jsme gólmanem, skončíme gólmanem, Filip Nguyen, 73 overall, Liberec tedy, a zde jeho gólmanské vlastnosti, velice solidní, 191 cm, také se hodí, a cenově 571 tisíc, díky všem za tipy. A jde se do boje, souboj prvního s třetím. Mohli bychom jim poutéct, pokud bychom to tady doma zvládli. Věřím, že hráči mají trošku i v hlavách blížící se zápas Barcelonu, ale doufejme, že to vygumujou z hlavy pro tuto chvíli. Je třeba se teď soustředit na Sigmu. Vletíme na ně. Představíme si soupisky. Samozřejmě už jste některé hráče mohli vidět. Diváci připraveni, hráči připraveni, doufejme také. Pár hráčů v hodně solidní formě, tak doufejme, že nám to ukážou na trávníku. Pojďme se podívat na ty sestavy. Nejprve tedy naše Rusek, Everton, Ito, Buchta, Lee, Kalvach, Teixeira, Takáč, Katič, Mejdr, Laštůvka. Pár hráčů unavených, nemohlo nastoupit.
No a co se stává Olomouce? Junis, Matoušek, González, Šíp, Spáčil, Brejte, Hála, Jemelka, Hubník, Chvátal, Trefil. Velice solidní obrana. Tak uvidíme. Zdali přesně projdeme. Třeba tento borec. Jdeme na to. Pojďme na to, pojďme na to, pojďme na to. Utkání zahájeno. Rusek přenáší dozadu. Pojďme si podržet ten míč. Mě to umožní trošku času nastavit potřebnou taktiku, respektive vypnout nepotřebnou. Tady Lee musí trošku zamíchat nohama rychle, už tam se blížil, Spáčil. I toto zkusí fouknout do šestnáctky. Lee zkusí odražený míč. To letělo prudce a nebezpečně, kdyby to nebylo zblokováno, mohlo to dopadnout dobře. Tady Katičová trošku blbá přihrávka. Sigma tam nemá moc hráčů a ještě navíc offside. Vypadá to, že přijeli tady k nám s defenzivním smýšlením, ale je to teprve začátek, tak uvidíme. Ano, v pravém rohu vidíme i, že mají nastavenou defenzivu, což šlo patrně vidět i z trávníku. A tady souboj Takáče s Gonzálesem, náš borec úspěšnější. Tady Mejdr může vyrazit po pravé straně. Tady jsem si to nespracoval dobře a špatným směrem. Přímo na Matouška, nebylo jasné, že mi to asi odebere. Pěkná z první na Junise, ale Takáč opět výborně. Matoušek. González tam má teďka hromadu prostoru, ale dobře se tam vrátil Kalvach. A tady centr z otočky, který asi nevyšel podle představ. Eli vybízí dopředu Buchtu. Tam také Everton putoval kupředu, myslel jsem si, že přihraju přesněji. Na Ita, tady Teixeira bude jako první. A pojďme vyrazit před. Buchta musí z první. Rusek to nebude mít snadné. A také si s ním obrana poradila. To je utkání, kde si nejsem jistý, jestli padne minimum gólů nebo hodně gólů. Tady to může dopadnout jakkoliv. Rusek, volné křídlo. Posílá to tam Evertonovi, ale Chvátal to dobře přečetl. Máme out po 20 minutkách. No ale hoď to tam konečně. A to nevyšlo, jak jsme si představovali. Takže co trefil teď? Junis versus Takáč. Junis úspěšnější, ale tady ten odražený balón sebere Buchta, stihne ho, vyšle dopředu Evertona, ale tohle je, ale jo, stihne to, zpátky, ale špatně, špatně, špatně. Kdyby to bylo více dopředu, tak by to Buchtíš, myslím, zvládl. Takhle mu to šlo na zadek, kde měl už soupeře. No, 20 minut za námi, zatím víceméně na obou stranách ani jedna nějaká vyložená šance. Tady se ale možná jedna chystá pro Olomouc. Centr, Takáč čistí. Katič ale musí vyčistit doslova co nejdál. A tady ale Rusek skvěle přihrál hráčům Sigmy. A tady Laštůvka, jeho zákrok. Dobře, líto. Teda i to. To zvládl. A teď si naši azijští hráči několikrát vyměnili míč, tohle už vypadalo slibně, ale nakonec jsme byli skřípnuti do kleští. No, tak začínám si myslet, že tady moc gólu nepadne, že to bude o drobných individuálních chybách, které by mohly rozhodnout. A nebo se to, jak je často zvykem, rozjede v druhém poločase, tak uvidíme. Katič, dobře. Ale. Osobní souboj, který byl OK. Tak tam bych spíš řekl, že našval
Spíše jako vůbec val, ale jestli nějaký, tak spíše náš, ale... Nebudeme se hádat. Teďka tam ve větším počtu vyrážejí kupředu šíp. Stihne to! Cože, co se tam stalo? On podle mě běžel dál a přepadl potom přes našeho hráče. Já jsem dělal sklus. Tak, abych zblokoval tu přihrávku. Hodinu předem. Týpka se to dotklo o milimetr. On tam sebou flákl o zem a... A je to gol. Olomouc zvede, tak... Já jsem se tam ani nedíval upřímně, protože mě nenapadlo, že tam může být penalta, jednak to bylo hodně před 16, když jsem do toho skluzu šel. A ono snad ty vole špičkou kolíku nabral. A končí to gólem. Maštůvka skočil na špatnou stranu. Pojďme se podívat na replay ještě, mě by zajímalo. Jestli to najdu teda. Oh, vypadá to, že už to tu nenajdu. Tak to je škoda, to je škoda. Bohužel se dá nejdříve podívat teda na začátek té penalty. Doufal jsem, že se podívám ještě jednou, protože už jsem několikrát jak v PESku, tak ve FIFA viděl, že byla zapískaná penalta, která byla třeba půl metru před 16, nebo i více. A neměla to být vůbec penalta. Tady z toho replaye, co byl před chviličkou, jsem si nevšiml. Takže tady se nepodíváme. No nevadí. Tak první gol zápasu. A tohle se nevyvíjí úplně dobře. Teďka to samozřejmě Sigmu povzbudí a budou hrát velice dobře, ale tady skvěle Líza bojoval. Předává Itovi. Ten tam má prostor na Ruska, který mohl pálit. Ještě tady bude Buchta. Oh, a to mohlo být okamžité srovnání. Pěkná akce a solidní Buchtův pokus. Víme, že to umí spoza šestnáctky. Připravil si to. Dostal tu střelu kolem obránce, ale těsně to minulo bránu. 10 minut do konce poločasu. Teixeira, Buchta. Má tam prostor, může ten míč tahat dopředu. Rusek tam chce balon. Ale ta přihrávka potřebovala být trošku přesnější a také prudší. Dobře, tam Teixeira vletěl do šípa, ale ten to nějak udržel. Tady bude Katič, ale jako první. Tohle Lího nenajde. No. Pojďme. Oh shit, to nesmí Juni stihnout. Ty vole, co to zase bylo? Ať jsem dělal, co jsem dělal, nedařilo se ten míč nějak dostat pryč. Nakonec se to tam nevím jak ani zamotalo, odrazilo. Uvidíme to tady celé pěkně. Nejprve skvělá práce Laštůvky, který to tam tomu hráči vyzobal pryč a tady bohužel ten smolný odraz. Náš hráč to posílal pryč, ale trefilo to... Trefilo to Takáče, myslím. Od kterého se to odrazilo přímo k Junisovi a ten už jenom uklízel do prázdné brány. 2-0 krátce před poločasovou pauzou a máme co dělat. Tady teď se navíc nebudou dařit ani přihrávky. 5 minut do konce poločasu, nedostat třetí gol. 2-0 je stále ještě hratelné. Pojďme, Everton volný. Už dal gol takhle z úhlu, zkusil jsem to, jestli tam nenajdu nějakou skulinku. Ale golman dobře připraven. I toto tam foukne na Ruska. Oh! To je druhá velká šance pro nás v tomhle utkání. Rusek si to tam sklepl, vystřelil a šlo to tam dobře. Skvěle, ale golman zakročil. Tam jsem nemířil. Mířil jsem tady, ou, pěkně vyskočil, to jsem myslel, že jde na Mejdra. Nakonec to mít bude. Pojďme rychle rozehrát.
Vader. Tady bude buchta. Trefil zatím, chytá všechno, co na něj pošlem. A tohle už se bude pískat. Bude se došaten každou chvíli. Je to tak. 2-0. Dva góly v 8 minutách. A máme co dotahovat. Druhý poločas zahájen. Pojďme na ně vletět hnedka od začátku. Potřebovali bychom rychle dát nějaký gól na 2-1. Oni se teď budou ťukat. Ti se asi moc hnát dopředu nebudou. Nepotřebují. Dobře teďka, ale smůla ještě po druhé. Dobře kluci vybojovali, i to předávali mu. Doufal jsem... Tohle jsme se vůbec nepochopili, já jsem myslel, že i to poběží a že mu to budu moci dát do volného prostoru a on se tam někde zamotal. Musel jsem potom nastředat, tam už potom se to podělalo. Dobře, tady Lee znovu, ten má solidní zápas. Buchta, Everton si tam ukazuje, dostane tam balón, ještě to tam zkusí fouknout, tam má Ruska. Ale k míči se bohužel nedostal. A protiútoky, to bude asi to, na co teď bude Olomouc spoléhat. Ne, ne, ani se nebudou snažit. Vyloženě asi zdržovací taktika v druhém poločase. Dobrý míč na Ita. Oh shit. Tak nakonec nedobrý. I když to tak vypadalo. Hala, Jemelka. A udělali to zkušeně. No ale vleďme na ně. Donuťme takhle k chybám a zbrklým rozhodnutím. I to Buchta musí to zkusit. Trefil dneska ve skvělé formě. Katič versus Matoušek. Buchta tady má prostor. Nemá tady prostor. Nestihne se tam dostat. Ještě tam z matky šťastný odraz teďka, ale spáčil tam, nastavil nohu na poslední chviličku. A tak z toho opět pro nás nic nebude. Za chvíli budeme muset střídat. Kalvach to tam stihne, ale bohužel tam je nějaký střed. Je to ale míč pro nás. A Kalvach se tam dost bolestivě svíjel, snad to nebude žádné zranění. Pojďme to tam fouknout, pojďme to tam fouknout. Nemáme moc času. Ruskovy nůžky, které mohly skončit fantastickým gólem. Až to úplně utichli diváci a hra je úplně stichla. Jak je to asi šokovalo a moc nechybělo. No a pojďme ještě střídat. Falta s Daňkem naskočí do hry. Půl hodinka hry ještě do konce, to stále není ztraceno. Teixeira, výhoda pro Olomouc. A tady bude teďka Teixeira chybět, Takáč ho musí zaskočit a nestihne to, ještě tady Daně, který by teď měl být plný sil. Stihne to předat i Itovi, ten to musí rychle zkusit poslat na Ruska, ale ten byl přesprintován Brightem. Teixeira versus González. Teixeira vyhrál v tom hlavičkovém souboji, ale sjelo to přímo na šípa. Tohle bylo trošku riskantní, Katič to musí vykopnout pryč. Kalvach tady v problémech. Teďka jsme se z toho prokombinovali nějak, tady také čerstvý falta. Zkusí to táhnout středem. Ještě předat Ruskovi, ale zase výborně se tam vrátila záloha, aby pomohla obráncům a... Daněk, Lee. Tam je to teď jako zahuštěné. Falta se zkusí dostat ke střele. To byla nádherná střela a další neskutečný trefil v zákrok. To je šílený výkon tohoto golmana. Už to mohlo být podle mě tak 3-2, protože minimálně 3-4 gólovky pochytal. Střídá i Olomouc. Pro nás out, Mader i to. Za 16 na Teixeiru, tyhle celá Olomouc 16, tam už se teď nedostanem. Tam už se teď asi nedostanem. Pojďme ale rychle ten míč poslat dopředu.
Wow. No, tá Olomouc hraje v neskutečné pohodě. Boreďby najedeš nad vedoucím celkem ligy, vyhrávají 2-0 ještě venku. Lee znovu. Daněk. Ne, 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 nedaří se nám tomhle utkání ani náhodou. Potřeboval jsem tam udělat ještě nějaký ten krok navíc, abych se dostal do střelecké pozice, tam by to přes toho obránce neprošlo. Odrazilo se to tam. Ještě Falta mohl střílet, ale nesedlo mu to. Daněk zkusí najít Ita. Sám ani nevím, co se stalo upřímně. Asi uklouzl další střídání taktické. Mader. Lee. Zkusme aspoň centr, zase je to smolně tečované. Ochlup. Daněk. Ne. Tam jsou jenom hráči v modrém, nic víc. Moc času už nám nezbývá. Pojďme to vytáhnout úplně kompletně. Teď už nám nezbývá než riskovat. Jestli dostaneme ještě třetí gol, to už je úplně jedno. Teixeira nebude tam dříve. Dobrá práce Olomouce. Zdržují jak jen mohou a potom rychle vyrazí do nějakého breaku, když se jim naskytne příležitost. A my tady už nervozita a chyby. Teď tady ještě skvělá spolupráce Zmrzlého s Junisem a je to třetí gól a definitivní konec tohoto zápasu. Ani Teixeira to do brány nepošle. Poslední vteřinky a je to za námi, bohužel prohra 3-0. Olomouc nám předvedla lekci z produktivity a výraznou měrou se na výhře podílel také neskutečný golman Olomouce, který pochytal snad 3 až 5 velkých gólovek, které by často skončily gólem, nebýt jeho perfektních zákroků. Bohužel, zápas končí prohrou 10-5 na střely. Přibližně vyrovnané držení míče, ale 0-3 bohužel. Začala to ta smolná penalta a potom už se to s náma vezlo. Younis, nejlepší hráč utkání. Tady ostatní výsledky a že by Sparta se začala probouzet, výhra proti Bohemce. A měli by se odlepit od toho předposledního místa, tady ještě ostatní zápasy, Plzeň porazila Liberec. No a v tabulce si pochopitelně držíme první místo, ale Olomouc už je pouze 2 body za námi. Viktorka se dostala na 3. místo, Slavia 6. Opava se propadla ze špice už na 10. místo a klesá stále níž. Zatímco Sparta už tedy o x pozic nahoru i touto jednou výhrou a 14. místo. Myslím si, že už asi to nejhorší mají za sebou a za chvíli je uvidíme někde nahoře. No a tak toto vypadá v Lize mistrů. Máme 2 bodíky. Po 3 zápasech tedy 2 remízy, 1 prohra, zatím ještě bez výhry. Proti Barceloně navíc po důležité porážce v lize, to teď nebude asi úplně snadné. Barcelona zatím v pohodičce v téhle skupině. No a je to tady. Druhé domácí utkání vzali za sebou, tentokrát ale trošičku jiného rázu. Utkání Ligy mistrů proti Barceloně. A oba celky vstupují do akce. Myslím, že naše jediná šance je, že by nás Barcelona mohla nějak podcenit. Samozřejmě motivace na maximum. Přece jenom ale velké šance a naděje na výhru nemáme. Adama v základní sestavě, OK. My tady nastoupíme v útoku s Basim Sikorou Evertonem, pod nimi Hájek, Rusnák, Horák, Jurásek, Takáč, Pokorný, Douděra a Budinský v bráně. No a sestava Barsi. Aubameyang, Ferran Torres, De Jong, Pedri, Nuno Mendes, Rice, Adama Traore, Barriachil, Piqué, Araujo, OK. A vypadá zajímavě.
No. Tak jdeme na to. Jdeme na to. A basy utkání zahájil. A vůbec se jich nebojíme. Vůbec se jich nebojíme. Hrajme, jako by to byl Zlín. První centrovaný míč tady málem se odrazil k Sikorovi. Hájek, oh shit. Torres, ty vole, Aubameyang, tohle bude mít pokorný těžké, ale dobře. Zakročil. A zabrzdil, zastavil tu akci, teď ale pozor. Půjde to po zemi, půjde to vzduchem. Tohle vypadalo na nepříjemný odraz. Málem vlastní gol. Nechoďte tam všichni, ty vole, zase si to rozehraje nakrátko. Moc tam nevymyslí s tím a dobře, Hájek. My tady budeme ale trošku osamocení, pojďme si to vzít dozadu. Ty vole. To nebylo dobře mířeno a okamžitě pokus o to dostat ten míč do šance. Everton. Ono to bude těžší v defenzivě, ale mohlo by to být snažší v ofenzivě, protože tam budeme mít určitě více šancí než proti Olomouci. Barca vytažená, ofenzivní. A Budinský se tady poválí trošku. Douděra nepropasíruje to tam, až Horák zkusí. Sikora chce míč, tam bude Basi, mohli by si to ještě předat kluci, nestihneme se k tomu míči dostat, ne to. Ty vole, tady budeme muset dávat pozor, oni jsou rychlí. Ty vole, přímo na Aubu, ještě Declan Rice. Hodně se tam Auba zatáhl pro tu rozehrávku. Rice, pěkná přihrávka, ještě jedna střela, která nevím, jestli byla tečovaná. Ne, je to odkop od brány. Pojďme zkusit středem na Basiho. Tam to nedojde k němu, tak Rusnak, dobře. Ale tady bude Pedri. No, zatím se to vyvíjí asi dle očekávání. Barcelona převaha. Střela. A tady to musí mít Budinský. No. Moc jsme toho zatím nepředvedli. Ty vole, nestihnu to. Já jsem to úplně věděl. Že budu pokrytý tam a na... Oh shit, a to je špatné. To je špatné, je to gól, Barca vede. Tohle se nemělo stát. Teď už nás asi rozmáznou po prvním gólu. Bylo potřeba co nejdéle udržet ten stav 0-0. Ale neustále tam měli útoky, neustále tam měli náběhy. Torres i Auba. A jednou to tam prostě vyšlo. Perfektní ofenzivní práce těch útočníků, zabíhají si prostě za tu obranu, nabízejí se tam do těch pozic. A dříve nebo později tam prostě jedna z těch přihrávek najde cíl. Ale možná, že ten první gol o to více uspí. A uchlácholí, Douděra to tam zkusí poslat. Tak na tohle Fortuna Basi asi do smrti nezapomene. Že proti Barceloně v Lize mistrů dal takovýto výstavní gol. Tak to je nádhera. To by nás mohlo pořádně nabodit. Douděra, dobrá práce od něj. A tady nepokrytý Basi, který si s tím poradil naprosto luxusně. Tady ještě jednou ta jeho parádička, která totálně přechcala s prominutím gólmana Neta, který s ničím takovým vůbec nepočítal a potom už neměl šanci. No tak, 1-1. Jak jsem říkal, no, budeme to mít hodně těžší v obraně, ale proti betonující
To bylo rychle. To bylo rychle. Napřáhl, vypálil. A je to tam. Tak okamžitá reakce Barcelony a... Je to jako na houpačce. Podívejme se ještě jednou. Ty vole. No. 24. minuta a už 3 góly. Tohle bude asi trošku brutální. Opět tady máme po křídle prostor. Tentokrát už to ale Douděra nestihne. Musí předat Rusnákovi. Ale no tak. Pojďme to tam fouknout. Tam jsem nechtěl, ale nevadí. Rohový kop, dobrý. No tak, bojujem, bojujem. Aspoň ta remízka, kdyby vyšla, to by byla senzace. To letělo hodně mimo. Optický klám, protože nejprve mi to připadalo, že to letí na bránu. Jako, dobrý pokus. Škoda. Jako kdyby dal ještě i takový gol, tak to už by se asi zapsalo do historie. Horák. Dobře to ustál. Rusnák tady ale... problému. Bylo to posuzeno ale jako faul. Tam možná ruce zahrály roli, nebo nějaký šlapáček drobný. No jako skřípli ho pěkně. Takže, dobrý, berem to. Kam s tím ale? Pojďme zkusit takto, trošku je překvapit. Tady bude ale Nuno Mendes jako první, nicméně je to míč pro nás. Hájek. Douděra to tam zkusí znovu nějak protáhnout. Ale dobře vyřešeno. Obranou. Hájek teďka se nesral s De Jongem. Přetáhlo přes párky a... Oh, Everton, dobrá práce. To chtělo oblouček. I přece jenom se to tam povedlo ten míč dostat ještě, ale už se zpožděním a tam už obrana byla připravena. FCB. No. To je víceméně použitelné teďka na obě strany. Hájek. Pryč. Pryč, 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 pryč. A oba se nesmí dostat ke střele. Arama. Aktivním Hájkem málem obran. Nakonec si to pohlídal. 10 minut do konce poločasu tady ho... Ale tak, ty vole. Ale dobří, no, dobré no. Podobný zákrok odpískali na druhé straně. Proti Barceloně, takže... Dobrý. Beru. A tohle byl zajímavý signál, raději to posílám pryč. Basi si tady ale poradí. Má tam ale Adamu. A tohle... Rusnák neměl šanci samozřejmě se k tomu dostat. Pozor, Takáč tam vletí, Adama. Shit! Shit! Hattrick za 40 minut. No. Tak to bylo rychle, od gólmana přes celé hřiště až do gólovky. Tam jsme měli hodně roztaženou tu obranu, hodně roztáhnuté ty stopory. Nikdo se tam nestihl zcvaknout, aby ten míč stihl pokrýt. A Auba nám nechtěl ani dát šanci, aby se právě ti obránci stihli vrátit. Tak to tam napálil rovnou z první. A to tak, že úplně luxusně a přesně. No. Pojďme. Ty vole, pozdě, pozdě už. Pozdě ta přihrávka šla. Horák. Hájek. Pojďme, ještě zabojujme. Teď už nemáme co ztratit. To byla chyba. A tam nebyl Rusnák.
Na Mendes. A Aubameyang. A ty vole, Arama, to je špatné. Kosteho. Ty vole, jak to... Ale do prdele už, jak se tam ten míč zas dostal, ty vole, se to odrazí přímo týpkovi do samostatného úniku. Skvělý zákrok obrany a končí to naším golem. Tak doufám, že to ukážou celé znovu, to by mě zajímalo. Ne, tak to se mi jenom zdálo. Arama si to dobře potáhl na pravačku trošku. Od takáče. Dostal potom, ale už později stihl přihrát a... Nebyl žádný odraz, to byla parádní práce od Aramy Traoreho a... Následovala opět skvělá střela Torrese. A teď už se půjde do šaten, nicméně... Za jakého stavu se půjde do šaten? 4-1, Barcelona určitě ještě nehodlá skončit. No, ale my bychom si asi přáli, aby to skončilo. Ohohoho, pětka to zatím ještě nebude. Málem ano. Rusnak versus Rice. Úspěšnější byl Rusnak, ale šlo to hráčům Barcelony. Adama přes Hajka neprojde. Tady ještě Bastý dobře. Stíhne to tam předat Rusnákovi, ten to tam ještě sklepl na Evertona, ten se tam málem dostal tou míči. Tady bude douděra pouze, ale zase. Prostě jakákoliv hlavička jde přímo na hráče Barcelony. S tím se potom těžko něco dělá, Bodinský pryč. Nemůžeme se tam s tím šaškovat. Hájek na douděru. Bude tam i De Jonga, ale kolem sebe. Teď si tam až pozdě. Ty vole, co to bylo za nesmysl? Nevím, asi mu nevyšla noha nějak. Tam byla krásná ulička na přihrávku po lajně a týpek to hodil přímo do autu. Asi mu opravdu nevyšla noha. Teď pozor, možná šance. Basti to sklepne zpátky Rusnákovi. A bohužel... Ty vole. Ah, Bastin nevěděl, kam mu to půjde. A... Hodil si mincí, ale byla to špatná volba a tady teď Jurásek musí pokrýt offside! Tak... Dobrý no, podle mě to bylo offside jako prase, ale asi ne. Aspoň to tak vypadalo. Everton... Barca skvěle presuje. Máme tam prostor. Horák teď dobře to vyřešil. Sikora prodlouží na Juráska. Ne, ty vole! Jeden krok stačil a okamžitě jsme bez míče. Tady ještě smůla, Sikora vybojoval, ale bude to míč jenom pro Barsu. Tady má Traore. Prostora, luxusní přenesení. Nuno Mendes pod tlakem. Everton se tam protáhne. Tam ale nebylo kudy kam. Takhle pojďme oklikou, ale zase ty vole, zase u křídla špatná přihrávka. Ty vole, on to stihl ještě. Pojďme na ně vletět. Jdeme na ně. Pojďme to ještě zdramatizovat, no, tady se nám to asi odzdramatizovává právě pátým gólem. Je, co to ty vole zas... To podle mě byla teď našeho borce, jinak by ten centr letěl úplně prasácky. A takhle s pomocí našeho obránce to skončilo úplně na Aubameyangovi. Ne? Ty vole, tak já mám normálně dneska halucinace, tak to jsem zvědav, pojďme dát ještě jiný úhel, jestli to půjde vidět. Ne? Tak asi ne. Podceňuju Adamu asi, to už je podruhé, co jsem viděl nějakou situaci v jeho neprospěch, ale v obou případech to byla jeho zásluha a jeho dobrá práce. Takže tady už se to bude
jenom dohrávat. Pojďme ale. Jemně jsem do toho ťukl. Posílal jsem to vedle sebe. Týpek to kopne jako střelu na bránku. Někdy mě to fascinuje. A doufal jsem, že budu rychlý s Horákem dost na to, abych se tam dostal ke střelbě. Tady jsme se dostali ke střele. Možná první v zápase. Ale tohle asi... Netovi nohy moc nerozklepalo strachem. Dobře. A špatně následně. Dobře, ale Sikora ještě to zachránil. A teďka se tam všichni podělali z toho. A navíc to Basti stejně nestihl, protože tam perfektně zase zapracoval Ryze nebo kdo. Dobře, to tady teď Takáč trošku zpomalil a s Pokorným to vyřešili dobře. Tady bude Hájek a je tam úplně volný prostor na středu pro Evertona, ale až tak volný nebyl. Ještě tam málem ten míč vybojoval. Tak, doma to dopadlo, nebo zatím to dopadá hůře než na Nou Campu. Ty vole, co děláme? Co děláme? Prostě kazíme zase úplně nesmyslně všechno. Pojďme střídat. No a mladý Šejk dostane šanci. Také si zahrát proti Barce. Hájek 5 získaných míčů, dobrá práce od něj. Super výkon našeho mladíka proti mega soupeři. Tady bude, doufejme, Budinský dříve, je tam dříve, ale nesmyslně to rozehrál a bude z toho 6. gol. To nechápu, co to mělo znamenat. Tam jsem vůbec nerozehrával, ale dobře. Tyčka. Málem 7. Tady už si s náma vyloženě Barcelona jenom hraje. Aspoň gól, kdybychom ještě dali. Už že jsme dali jeden, je fajn. Hájek, Šejk, sám to nezvládne, nebylo kam přihrát, vždycky jsou naši hráči úplně pokrytí. Není tam prostě kudy kam vůbec. Aubameyang neunavný, opět tam letěl, Budinský tam je dřív. Válet se u toho hodinu, ale nemusí. A se Smolný odraz. A tady pozor, zkusí to Aubameyang sám, zatím to tak vypadá, a to byla chyba. Tohle byla chybná přihrávka, ale dobrý, máme to aspoň prozatím ve své moci. Šejk na douděru, už toho má taky dost, ještě Everton. Ty vole, bohužel Sikora byl špatně postavený a musel to střelit buď z otočky, což by letělo někde na střechu, anebo to zkusit patičkou, a sice to neletělo příliš daleko, ale přesto mimo. Posledních pár vteřinek utkání. Výsledek už je jasný, respektive výsledek ano, skoro ne. Ty vole, ještě vlastní gol si dejme. Tady úplně volný Hájek, ale tradičně vyhrajeme hlavičku, letí na hráče Barcelony, jako vždycky. Dobře tam ještě Jurásek zabojoval. 2 minuty se jenom nastavujou zase, ty vole, to nenávidím úplně na téhle hře. Může padnout 800 tisíc gólů, může tam být 250 přerušení prostě a nebude se prostě nastavovat ten čas, který by se nastavovat měl. A ne, že by nám to nějak pomohlo k něčemu v tomhle případě, ale přesto mě to sere vždycky. Bohužel zasloužená výhra Barcelony, dalo se s tím asi počítat. Tady ještě finální statistiky, 4-3 nás nastřeli. Dlouho nás už takhle nikdo nepřestřílel. Držení míče docela solidní. Jak říkám, no tam ten první gol hnedka rozhodl. Dostali jsme rychle první gól a proti takovému týmu už se to potom s váma veze. Aubameyang, Romara gólu. A tady ostatní výsledky. Bešiktaš vítězí, potřebovali jsme remízu, takže i tohle je špatné.
a rázem se propadáme na poslední pozici a teď klíčové dva zápasy hrajeme přímo s Benficou a s Bešiktašem o naději o to neskončit v evropských pohárech. Šance je stále ještě i na druhé místo, potřebujeme ale nutně, aby Barca to nevypustila, když mají jistotu prvního místa a aby porazila v těch zbývajících zápasech naše soupeře a nedarovala jim ani jeden jediný bodík. Tak, to bychom měli, dámy a pánové. Pro dnešní díl to bude vše, bohužel trošku negativní díl a nezvládli jsme to v lize, následně bohužel proti Barceloně těžko, i když jsme se snažili dlouho, nakonec jsme to bohužel nezvládli. Já se s váma loučím, mějte se krásně, hotelaj, pokud se vám video líbilo a zase někdy příště na viděnou, naslyšenou.